jsem si ty teďka udělala tady snídaní, je sobota, máme škaredý hnusný den a ukážu vám, co budu dneska dělat. Tohle dneska moje snídaně, chleba s pomazánkou, čaj s citrónem, jelikož dneska na mě něco leze, tak beru tady tyto vitaminy C, ale vitaminy C bere si jedna tabletka. A pak tady mám vlastně vitaminy na vlasy a nehty. Biotin Plus z doktora Maxa. A tady jsem si prala včera tenisky, ale dvakrát jsem je přepírala, tak vypadají jak nové, ale furt mě to nějak ve vnitřku nevoní, tak jestli máte nějaké rady, tak jsem říkala, že bych tam nastříkala spray do bot, protože to mám jenom, protože to nemám jako na chození. Tady tyhle mám boty pracovní, tak jsem říkala, že bych tam nastříkala spray. A tady jsem si oprala náhradu na mop, protože už byla špinavá, tak se mě dneska bude aspoň dobře vytírat. Takže koupili jsme si dneska na oběd tady tuhle pizzu od doktora Ektra. Tady tahle je sírová. Já bych mám, jo, sýr a mozzarella. A tady tahle je klasik. Jsou tam rajčátka, salám. A bylinky. Tak jsou zvědavé, jaká bude. Tady se vlastně rozehřeje trubo na 200 stupňů a dělá se to 13 za 16 minut. Tak to bude dneska náš obídek. Menší změna. A v Rossmannu jsem si koupila tady tyhle dvouvrstvé utěrky. Už na tom nejsou vosičky, ale jsou tam na tom takové lístky. Je to 3 dvouvrství a mně to tady stačí na utírání ruk, nebo když se mě něco rozleje. Stál 39,90 do 40 korun. Jsi ke kafičku kopla opět Mílu. Miluju. Já jsem blázen. Kdybyste viděli, kolik mám paletek, to je šílené. Jdu to nějak protřídit, nebo jdu se podívat, co dám pryč a co si nechám, protože už toho tolik nepoužívám, co bych porozdávala třeba Marii nebo někomu. Ale musím v tom udělat pořádek. Nebo některé paletky už jsou tam, které se vůbec ani nevyrábí, ať to mám ty paletky aktuální. Takže, dneska jsme si koupili z Marie tady u hrušky. Měli ve slevovém okýnku tady tyhle chocenské jogurty, smetanové. Já jsem vzala 3. Marie snědla už tady tenhle druhý, já ho mám ještě na zítřek, ale trošičku tam nechala, tak jsem to teďka i dojídala a je výborný. Jsou tam úplně kostičky čokolády, ale ještě ve mně, že to má jenom má 150 gramů, že je tak strašně malinkatý. Ale je smetanový a je výborný. Doporučuji, až ho vidím, zase koupím. Marie pomaličky začíná ty jogurty jíst. Ona jogurty Marie neměla ráda a už si kupuje i v Kauflandu takové ty kauflandské pudinky, takové smetanové. Zkouší, co jí chutná.
Takže já se vám ještě dneska ozývám. Ještě furt sobotu. Už máme 11:30. Já ještě se tady s Marií vlastně se tady díváme na televizu. A tak kecáme. Teďka vlastně za něho došel ještě kamarád, tak se šla. Zašli za barák si sednout chviličku a já půjdu za chviličku ven, protože už jsem dneska unavená, zítra nás čeká nákup v Kauflandu. Chceme jít koupit plato vajíček a kuřecí řízky, protože chceme si udělat činu s hranolkama a chtěla bych ještě koupit Penny mají mražené lesní ovoce, tak bych chtěla zítra udělat ještě kynutý koláč s drobenkou i kafíčku. Tak bych to chtěla všechno zítra stihnout. Dneska jsem si udělala pořad v komodě, hodně věcí jsem vytřídila, hodně věcí vylítlo ven. Hlavně ta moja sbírka paletek, protože už jsem tam měla některé staré, ještě co jsem bývala doma, bohužel už smrděly, tak hodně paletek vyletělo. Tak kdy už jsem to teda třídila, tak už jsem vytřídila celou komodu. Takže hodně kosmetiky, jak laky na nehty, tak hodně rtěnek. A prostě co pouklízela jsem si to, tak teďka mám v tom konečně přehled a vlastně až nebudu teďka nic kupovat, až vlastně dodělám tu kosmetiku, tak si koupím nové a nebudu už tolik kosmetiky zhromažďovat, protože jsem to ani některé věci nevypotřebovala, pak mě to mrzí. Tak všecko, to, co jsem vytřídila, tak bude vespotřebováno. Takže to spotřebováno bude teďka je strašně dlouhé, ale vám to určitě vadit nebude. Bude to mě takový relax při kafíčku. A tak já se pro dnešek už loučím a já se ozvu zítra. Takže dnešní můj nákup z Lidlu. Kuřecí prsa byly tam za dobrou cenu. 2 plata vajíček. Pak jsem vzala na dnešní oběd kilo hranolek z Penny. Pak jsem si vzala tady z Lidlu ještě tady tuto houbičku skvělá. Tu se umývám za 9,90. Tady jsem v Penny vzala tady tyhle. Oplatky, víte, že to mám ráda. Pak jsem si vzala šprotky na večeru, uzené. Pak jsem tady byla na akci hladká a polohrubá mouka. Tady jsem vzala na buchtu ovocnou směs, měli tam za 30 korun. Tady jsem vzala na čínskou směs. A to je můj celý nákup a tento celý nákup mě vyšel na 600. Takže vás zdravím při neděli, tady už seděla obídek, teď vám to ukážu, budeme mít dneska hranolky s kuřecí čínou, s kuřetem a kopla jsem tu směs, tak vám ukážu a uvidím, co budu mít ještě dneska na práci. Tak tady se nám praží masíčko, dali jsme tam sůl, curry, grilovací koření, trochu papriky, koření na kuře, pak tady máme už nachystané tu čínskou směs, jak jsem vám ukazovala. Tady jsme ještě solili trošku. Blbé bylo, že já jsem si v obchodě nevšimla, že ty kuřecí prsa jsou s kostěou, ale vykostili jsme to a kostičky mám na vyvaření do vývaru. A tady jsem v Penny jsem vám už ukazovala, že už jsem kupovala za 44,90
kilo hranolek, my je všechny neuděláme, my já je budu mít na dvakrát, ona se to v mražáku nestratí. Dneska dělám koláč borůvkový z kynutého těsta. Recept vám hodím zase někde tady do rožku. A já jdu dělat, protože je to těsto kyne. Tady dělám drobenku na buchtu. Heru, polohrubá mouka, cukr a vanilkový cukr a za chvíličku to budu dávat s borůvkama na plech. Tak a buchtička nachystaná do trouby a je s borůvkama. Takže buchtička hotová borůvková. Kdybyste cítili tu vůni, že vám to nemůžu přinést tu vůni na vás, tak už se těším, až udělám kafičko, až to schládne a dám si. A je zítra na snídani. Takže, buchtička se mi povedla. A dívejte, jak ji mám krásně. Jak mě krásně vyskočila. Jak ji mám krásně. Že není jak placka. Že je konečně vysoká. Super. Tak si už schládla. Tak už mám dělat kafíčku. Tak si jdu dát ke kafíčku. Takže já bych se dneska s vámi chtěla rozloučit, jestli se videjko bude líbit, zanechte odběr, zanechte like a budu se těšit do dalšího videjka. Ahoj!